Já tohle zatím craftit nebudu. Být král Helmana zachrání. Tak jo. A to vlastně ty krištový dráž nahradí všechny normálně jako raz za čas? Ne. Funguje to tak, že pokud je ve světě Rift. Jo, ty myslíš ten déšť, ne Crystal Dirkops. Ten déšť funguje tak, že pokud máš ve světě zaplý Rifty, tak občas začne ten déšť. Nenahrazuje normální déšť, ale začne prostě někdy. Jo, není to souvislý vlastně s deštěm, je to úplně jiná věc. Jo, prostě se občas zapne a bude aktivní po dobu nějakých 6 minut, 8 minut. Není delší jak den. Po dnu se vždycky jako milé aktivuje. Jo, teďka jak jsi viděl vlastně ten nahoře ten proužek, tak to znamená, že ten rift je teďka v nejvyšší síle. To znamená, že ten dešť se teďka může zapnout. Já nevím, jestli ten dešť může zapnout, i když je ten rift malej. Ale teďka jakoby ten rifin je silnější. Takže teďka budou vylízat i ty květiny. Tam mimo téma, ale nevíš, kdy bude release Rodwooda? Nevím. To neví nikdo. Jenom Clay. A píšem dopis. To neví opravdu nikdo, no. Jako já určitě ne. Já mám přístup do vety, ale... Ta hra teďka nemá momentálně nic víc nabídnout, než to, co už jsem viděl. Ale myslím si, že to bude jako dobrý. Ze začátku, ale... nebude to větší hry jak Dawnstarve. To nebude asi nikdy nic od Clay. Bohužel. Oxygen on Include je dobrý, ale tím designem to nikdy nebude tak velký. Ale kdo ví, třeba se pletu. Třeba vyjde Dawnstarve 2. Otázka, jestli by to bylo dobře. Mě na vás tady ještě nevítám na našem streamu. Připomínám, že streamuji ještě na druhém kanálu Vaskomanik Plus. Kde je lepší kvalita streamu. Ale je to na vás. Jinak Twitch teďka měnil pravidla dokonce, takže... Jako mě se to netýká, já mám moc malý dosah, aby se mi to týkalo, ale... Je šance prostě dostat se na 60-40 třeba smlouvu. Místo pade napade, což je fajn. Kafli asi. Tak pojď Jirkope, rozdáme si to dneska. Já nemám dodžovat ten laser. Ne. Naučte mi to někdo. To neumím dodžovat. Která mi to hituje bífala, kterého budu potřebovat později. Hej, ale dost, proč to děláš tolikrát za sebou? Na mě. Já jsem si neudělal ty fire stavky. Já jsem si neudělal tu fire stavku. Já jsem takový idiot. No dobře, to nebude fungovat s torčkou. Moje blbost. Jednu věc jsem měl udělat. Jo, jdeme. Jednu věc jsem měl doslova udělat, neudělal jsem ji. Kolik stojí Dawnstarve?
Bývá hodně často ve slevě. Každý velký sale s jednou stárkou ve slevě za 4 eura s tím, že máš dvě kopie pro kámoše, dostaneš i jednu navíc. Takže 2 eura plus minus za jednoho. Ale myslím Don't Starve Together. Don't Starve už jako normální asi není moc smysl hrát, protože tam nemáš ten multiplayer, nejsou tam ty skiny a ještě ani neoznámili vlastně, které skiny budou s tím novým merchem. To taky ještě neoznámili. No, no, Clay je teďka pozadu, no, co se dá dělat. Contentem. Tak, co jsem to chtěl, jo. Potřebuji džemy. Aspoň náhodový džem. Nechci se zdržovat vůbec. Tak, kde to máme? Zde. Dvě stavky budou stačit, deal to fightit nebudu. To bude lepší během fightu určitě. Můžeme jídlo ještě a můžeme mít. Zatím Moon verze za mě jsou fajn na obnovení starší bossové mechanikami, předpokládám, že v Case by mohli mít něco podobné. Akorát Shadow, ale představa, že zabije Mizery tou stůl a pohodě, on se oživí na full HP, zrovna není moc lákavá. To opravdu není, to uznávám, že představ si Shadow Mizery tou stůl, tyjo. A bude mít 200 000 životů. Místo 100 000. To by byla teprve sranda. A jak znám Clay, tebe ti z toho dropl... minimálně užitečný item. Třeba item, který by byla čepice a mohla by zvařit na cestách. Což není actually špatný nápad. Že bys měl batoh, kterým bys mohl vařit na cestách. Otázka, k čemu by ti to bylo, ale... nápad to není špatný. Nevím. Co je pocitově nejtěžší boss? Crab King. A ne kvůli tomu, že by byl nějak extrémně těžký, ale kvůli tomu, že hovno nedesignovaný. A není to zábava. Puel může být těžký, Celestial může být těžký, ale není to, ale to je zábava na rozdíl od Crab Kinga. Ale tenhle boss taky není nějak extrémně těžký. Neberu ho, že by byl nějak extrémně těžký, jenom já jsem lopata a zapomínám si věci, no. A jelikož mi začal ten Lunar Hail, co se nedá předpovídat, tam je to prostě zabilo, no. Já nemám deštník, prostě ještě ready. Já musím získat co nejrychleji prostě materiál na zabíjení Fuela a jít zabít Fuela, ať mi dostanu ten deštník. Protože mě jinak nic nezachrání. Normální deštník mi nepomůže. A Aibrela by mi pomohla vlastně na ten deštník. Myslím, že Aibrela mi pomůže na ten Lunar Hail. Takže kdybych si svapl na Aibrelu, tak bych to přežil. Asi jo. Teďka nevím, jestli to nezabije toho Beefala. Nevím, jak se to chová ten Lunar Hail s Beefalem. Tak když už jde nějaký upgrade na ten batoh, co je chladnička, na co? Doslova máš teďka přenosnou taštičku, do které můžeš dát 8 uvařených jídel. To stačí. Já jsem si nevzal tu B-crownu. Já jsem tupec. Dobře, tak naposledy. Naposled. Já jsem si nevzal tu B-crownu. Já potřebuji sebou dvě věci, až vždycky přijde jenom s jednou. Ježíš Maria.
Jako myslím, mě je zlý, ale na loot takovýho bossa by bylo dost slabé, keď už to dá nějaký upgrade na ten batoh, co je chladnička, a myslím, že grillování to nějak s tím zkombinovat, opekaně na cestách. No tak je to pravda, že to je charakter locknuté, no. Že opekaně na cestách umí jenom vlastně na zapalovači vylou. Tak. Takže tohle zahodit, tak. Tohle budu potřebovat. Tohle. To ne. Tohle a tohle. Tak, amulet. Takhle. Dobrý, teď máme uklizeno. Teď vím, co mi chybí a co ne. B-crowna. Mám jich dost. Mám dokonce dvě. Mám červený gem. Tohle nepotřebuji sebou. Má být rok draka, takže očekává se, že že to bude nějaký Year of the... Může to být salamandr, může to být dragonfly, nevím. Netuším. Ale má být rok draka, takže to bude podle toho, hádám. Nemá cenu vzat sleep. Nebo sleep, no. Penflut, tak to je to slovo. Kde? Jaký máš názor na postavu kuchaře? Zaplnil jsem název. Myslíš Varleyho? Já mám na YouTube, na něm mám tutoriál celý, takže tam jsou i moje názory, tak si to můžeš tak pustit, tam je to i v kontextu. Teďka bych vařil z vody, ale já osobně ho moc nemám rád. Důvody tě asi odkážu na to videjko, jinak bych to pakoval furt dokola. Nadešte mi na hlavním kanále, vaska má někdyž jak odkaz je v popisku, ale odkaz je pod streamem. Tam má odkaz, najdeš. Si to můžeš tak pustit. Ale až po stream. Vtip samozřejmě. Nepokládám, že to budou nějaké minihry se salamandrami, jako byly s karatom. Je to možné. Ale bylo by to dost jako smutný. Doufám, že to bude něco užitečného aspoň. Kavragisku. Jsem zase po další době. Čus, vítám tě tady. Já po dlouhé době hraju VESE. Hrali jsme ten Palworld, jsme ho zkoušeli. Úplně jsem na něj nezanevřel. Hra je to dobrá, určitě si to zahraju někdy dál, ale uvidíme. Teďka jsem měl chuť na VESE, no. Protože vím, že tady mě čekají rifty. Nás klamal jako s tím kultem. Pravda, že ten kult mě dost zklamal, no. Ten kult mě trošku zklamal. Ale protože to nastavilo velké očekávání, no. Pravda, Nili. Kde jsem byl Don't Starve? Kdysi dávno. Kdy jsem byl ještě na střední. To už je fakt dávno, bohužel. Čus Daniele, taková zpráva, na kterou se ptám úplně vždycky. Už jsi slyšel něco Marko Sákovi. Nebo je to stále 404 not found. Zítra mám přátelé z autoškoly, jo. Přehoď si ty věci, jak potřebuješ, pohoda, však nikoho nezajímá význam věty. Hlavně, že jsi to přečet. Zítra mám závěrečný z autoškoly, to dáš. ...404 not found, ok. On se vypařil prostě. Ne, to byla moje chyba, to nebyla tvoje chyba, já nemám číst. Nebyla tvoje chyba. Hele, víš co, normálně se nejlépe co uděláš, že se na to vyspíš. Nemá cenu se tím teďka stresovat, protože už to neovlivníš. Můžeš si dělat testy, to asi jo, ale jako reálně to už nějak neovlivníš, takže se na to dobře vyspí, buď fresh. To chce klid a... Takhle se to dodžuje.
Au. Takhle ne. Blbej šutr. Tak ten hejt už ignoruju. Tak tohle byl zbytečný hit, ale budiš. Dobré. Takže nasazujem tohle. Shooter máme teplej. Byli svapení. Tak. A začneme takto. Dobré. To je ten run, jo? Teď to je ten run. Nastavte si sluchátka do pohodlné pohyby. Kupte si pohyby, ano. Pohody, kupte si popcorn a jdem na to. Taky bych chtěl takhle game stage, ale nyní jsem udělal Perl Questy a Crab King a tak dále. A já to taky hraju tento svět už dost dlouho, takže... Kolik bylo tady rollbacků a... Tak jo, jdeme na to. Dobře, to jsem udělal pozdě. Teď je moje chvíle. Zbytečný hit. Dobře. Pare stavka. Proč hořím? Já jsem si ho zapálil, blbec. Musím dát bacha, no, ať si tu storčku stínu sundat. Jo, kdo by čekal, že B-Crowna tady bude tak silná? Au. To bylo zbytečné. Beefall mi umře. Sakra. Jako Beefall hold, jako. Já nechci, aby mi umřel Beefall. Sakra. No jo, tady to je vyloženě to ono. To je moje blbost. Ono je blbý hopati v tom lese, to prostě zavazí ty stromy. Oko nebereš, oko není třeba, já z něho chci ten, tu třetinu. Jsem neschopnej. To jsem měl dělat save předtím, než jsem ho začal zabíjet. Bych tam nemusel cestovat zpátky. Myslím si, že je to docela dobrý vyspaný, to bude v pohodě a zvládnu to. Ale nesmíš si to tak brát, no, ale mě ve mně se to blbě kecá, no. Že se to teda dobře kecá, tak. Jemy.
Strašné. To je strašně, jak se mi ta rýma drží, ale to je úplně hnus. Doslova se mi ta rýma drží, tyjo, měsíc. A to je zasraná zima jenom. To ani není alergie, nic, to je prostě zima. Mluvím zase přes nos, zase mi budou lidi porovnávat s Checkloudem. No, to je osudivý prostě. To je prostě sadge. To ne. No, teď už to bude dobrý. Takže fire stavky máme, tohle dáme tady. Tak. Když umřu, já jsem nezemře bífalo, tak jsem s tím naprosto v pohodě, já se oživím přes amulet, ale pokud mi umře bífalo, tak to prostě nebudu znova grindit. Doslova mi to trvalo věky. Že jezdím po těch cestách, když to nemá smysl. Děláš někdy kvíz na Don Starvko? Kvíz? Když se nedokážu představit, aby ten kvíz fungoval. A jaká by byla ta pointa, jako oceny nebo? Nebo že si zaflexit, že to umíš nejvíc, nebo? Jako to myslím vážně, já se fakt ptám, jo? To není jako, že bych si z toho dělal srandu jenom. Nevím, jaká je tam poenta. Já si musím sednout rovně k tomu zase. Poubelet záda. Já bych se mohl posunout od toho. Dokud mám prostor, tak bych se mohl posunout. Že se budou trvat ty pavouci. To je blbý. V tom lese to fajtit. Začal vyjít jenom někam na louku, ty. No, puťa, pojďme. Tady to je v pohodě. To nejde ani za něj, prostě on se otočí a hned míří do mě. Lasery, ne. Tupec.
Tak jdem na to. Máme vše, co potřebujeme. Budeme greedy. Třikrát. Okay. Vážně. Ojoj. Já nerozmrazím, co? Do prdele. Be follow that. OK. Jeden špatný freeze je potom, no. Jako já jsem raz zrovna na takovém hnízdě, jako byl herný, že tam měl počká, tam bylo víc kategorie, někde je středo z práce, přesto i tak. Jo, já jsem viděl ty hrdinové kvíze, no. Jsem viděl, no. Damn. To je blbý, no. No, stačí jeden špatný hit, nebo člověk najednou dostane freeze. Nesmím dostat dva hity za sebou, jakmile dostanu dva hity za sebou, tak je to konec, no. Takže já pak dostanu hit a schodí mi to z Bifala, Bifalo je zmražený a já na ní nenasednu během fightu. Ale líbí se mi, jak to ty bossy dokážou vykantrovat toho Bifala. To se mi líbí. Já jsem to rollbackl moc. Sakra. Ach jo. Doháje. Nic no. Já jsem zkušený, co opravdu nedělal stál, nebylo to až tak tady zase nejist dozvěděl do prvních otázek na různé témy. Bych použil AI, že jo.
Počkej, mě uspalo něco, co jsem neviděl. Oni mě kousnou. Ah! 12letý humor. Nemám ani bednu. Já nemám ani bednu na to, abych si otevřel na sklidnění. Hned je mi líp. Škoda, že to není Deathless svět, ale to už by dávno skončil. True. To bych skončil... asi tak ve dnu dva. Mně už se to nechce dělat znova. Reálně už se mi nechce do toho světa vracet znova. To byl fail hroznej. Hroznej fail, tyjo. Reálně se tam nechci vracet. Fakt jako... nemám na to vůbec chuť. Dobré, dám tomu poslední pokus na poslední smrt. Proč byl rollback? Ne, ptej se radši. Protože jsem idiot. To je celý. Já jsem si to vrátil o moc, víš, s jednou rollbackem. A tak je to karma, že jo? Abusing. Za abusování rollbacku. Nebo znásilňování tlačítka rollback. Blbý. Blbý, blbý, blbý. Na co jsi zemřel? Mě kousli. Duchové. Tak. Dobre, jdeme to vykopat, ať máme stejný progres jako minule. Pak se vrátíme domů, vycraftíme si ty věci. A vrhneme se na to. A Dirt Club je cesta. Pak tady není wormhole, tady je wormhole, třeba bude blíž. Zkusíme tu wormhole tady. Třeba se tím dostanu blíž domů. Jakož wormhole nemám zmapované. Kde máme ten pochtáhal? Tady. Sníky, sníky. Jak je sníh, tak já na tom nevidím ty bílé ty, no. Já na tom nevidím ty bílé potvory, co mě uspávají. Já tu nevidím prostě, no. Rozbíjí hrozně dlouho. Dobré. Ale už můžu vykopat.
jako jsem necháme jako například Glams vyjímat Denokro 1000 plus bez smrti, mě by to osobně asi rychle omrzelo. Já bych na to neměl trpělivost, no. Já bych neměl tu trpělivost na to. A on to hraje ještě bez rollbacku, že on to prostě hraje hardcore, ale... Já bych to asi taky dokázal, ale musel bych full time streamovat. Protože to nejde, takový si ty nemůžeš mít, pokud chceš mít 8 hodin spánku, 8 hodin chodit do práce a dělat content na YouTube, to nejde prostě. Jako to ze 2 hodin streamu neuděláš takovej svět, to by trvalo roky. Doslova jak dlouho streamu tady tu ve sérii, že jo, a toto rollbackujem, ale... A asi bych na to neměl ani skillem, no, protože to jako bych se musel naučit stavit v Don't Starve-ku pořádně. Abusovat určité mechaniky, nebo abusovat, no prostě je fakt jako efficient, hodně cost efficient, ať všechno trvá krátkou dobu. Kde jsem? Jsem blíž. To je doslova kousek. Tak to je pecka. Tak tahle wormhola je jako kuči. Dobrý, nice, takže to je krásné. Dobrá wormhola, velice efektivní, velice krátká cesta. Celkem dobrá cesta. Poundí. Dobře. Na ty jsem zapomněl. Osobně to solo nebavilo, ako na to člověk má 1400 hodin, tak hrát prostě s minimálně změnami sám je za mě prostě strašná nuda. Hele, vždycky je to prostě otázka, jak si tu z toho zábavu dokážeš udělat. A já myslím, že Glams to hodně hraje z důvodu, že to jí streamuje. Ale jako nevím, jaký je jeho mindset, to se prostě těžko odhaduje, no. Nevím. Ale minimálně je to obdivuhodné. A já ten grind dokážu ocenit, no. Já bych na něco takového neměl asi nervy a ani čas prostě. Kdybych fulltime streamoval a vyloženě bych si tím jako vydělával, tak by mě to asi bavilo, to by bylo jako dream, no. Ale asi bych tu hru hrál mnohem více ve svém volném čase. Jestli bych nemusel točit na YouTube, taky bych získal jako více času. Takže ono... Záleží, kdy do toho investuješ času, o nič to nejde, jo, pokud jako Don't Starve není zas tak těžká hra, abys jako to nemohl hrát, pokud prostě jako i kdybys do toho obětoval to prostě se časem naučíš. Prostě taky jednou budeš házet něco proti zdi a jednou se to chytí prostě, jo. Tam je otázka za jak dlouho. Takže věřím, že ten skill by se na to dal nachystat, nafarmit, no skill nafarmit, ale chápete, jak to myslím, prostě ten skill by se do toho dal. Čas taky. A pokud bys byl kreativní a dokázal stavět, tak bys podle mě tam měl zábavy a zábavy a zábavy a zábavy. Ale musí tě bavit stavět, no. Pokud by tě nebavilo stavět, tak by to bylo vnímeč, protože by si ti došel content za 20 hodin by ti došel content. Kdyby si jel fakt jako cost efficient. Tak by ti fakt brzo došel content. Pro tebe, nemyslím na stream, ale pro tebe. Také otázka, kolik bys tu měl lidí, protože bys si mohl potom s někým kecat, tak by ten run byl zábavnější, že jo. Jakmile máš na streamu lidi, tak ten stream je hned zábavnější. Kdybych to bral jako z pozice streamera. Bez streamu by mě to asi nebavilo. Já bych do toho neinvestoval tolik času, protože jako... myslím, že jsou lepší hry, do kterých investovat lepší víc jako času. Já tu hru mám rád, ale... Jako... Furt jsou ještě jiné hry, které chci si zahrát, že jo?
Jako, jak, já jako kdybych nestreamoval, tak Don't Starve bych tolik už nehrál. Ne, minimálně ne tolik. Bych nestreamoval. A kdybych na to neměl YouTube kanál, že jo? To, že mám ten YouTube, tak se k té hře rád vracím. Kvůli tomu, že mám ten YouTube kanál. Tak já jsem s tuhle hru začal hrát pořádně až s tím YouTube kanálem, že jo? To je taky jako jedna věc, no. Že já jsem tu hru začal pořádně hrát a umět, až jsem začal točit videa na ní. Což je celkem jako vtipné, no. Jak by si řekl, že bude jako se učit tu hru a pak jakoby, že se tu hru naučí a pak na to bude dělat videa. No já jsem to tak měl jako průběžně, no. Já tím, že jsem tu hru jako hrál, bavila mě a pak jsem na to začal dělat tutoriály, tak jsem tu hru začal umět víc a víc, no. Ale jako tu hru mám prostě furt rád, i bez toho dělání kontentu a tak dále, ale to dělání kontentu je prostě taková jako... Taká přidaná hodnota navíc, o kterou bych upřímně nechtěl přijít. Teďka jsem si to trošku napomezí, že nevím, jestli se mi vyplatí dál streamovat, protože na tom Palmboardu jsem doslova nikoho neměl, jsem prostě streamoval pro nula lidí. Tak to bylo takový, jako, že jsem si prostě říkal, jestli to má smysl dál. Ale to Don't Starve očividně ještě smysl nějaký má, no. Když teďka bylo dlouho ticho, takže ono zase ten zájem opadá. Navíc jsem koukal, že si jo, zase založil Minecraft server, takže hodně lidí hraje ten Minecraft, si myslím. Jsem mal, že bych tam taky zaskočil někdy. KM-ko, nebo MZ, asi. Kus. Hele, dáme to teďka? Co myslíte? Co myslíte? Zvládnu to nebo budu furt neschopnej? Já budu dávat po třech a budu dodžovat ten laser. Tím ušetřím životu Beefalu, které budu potřebovat potom později. To bude trošku déle trvat, ale já reálně nespěchám. Já mám teplo, já mám sanity, já mám všechno. A můžu dodžovat ten laser aspoň. Než abych jako riskoval, že Beefalo ztratí nějakých 250 životů na hit. Kolik to dělá. A jakože já nemůžu předem odhadnout, který útok bude. Jo, tohle je celkem decent. Tak, hotovo? Jdem na to. Let's do this. Já jsem to očko, kdybych potřeboval životy. Dobrá. Debejtíme útok. Debejtíme další útok. Let. Máme si ho nezapálit teďka, to by bylo blbý. Tak, dodgenout. Dobře, to úplně nevyšlo. Nesmím dostat hit teďka. Tak, teď mě překvapil.
Au, ten vocásek mě vždycky hitne. Já nesem dostat dva hity po sobě, jinak je konec, no. Jeden hit je v pohodě. Dobře, už máme zase... tohle. Tak. To je ve třetině. Ve čtvrtině teda. Teď ve třetině. Dočnout. Dočnout. A myslím, nemá víc fází, takže by to měl být pořád stejný fight. Jsme v půlce. Třetí útok je vždycky takový surprising občas. Bude třetí útok? Kdyby měl zase vyrůst, teď jsem to chtěl říct. Odhad dobrý. Já si nasadím teďka kronu a měl bych mu dát větší damage teďka. Velku aspoň. Tak. Kdyby mě teďka schodil ze sedla, protože na něm jezdí moc dlouho, to by byl fail. Dobrý timing. Můj první Crystal Dirkop v životě na single světě a ještě s Vesem, co víc si přát, tyjo. Krása, krásný fight, actually jako hodně zábavný. Hodně zábavný fight. Mě to tady ale hoří. Co to chytá? Jo, ten Rod chytl. Nice, pěkně. Tak, paráda. Led nepotřebuju. Dobré, takže to bychom měli jedno ze tří late bossů zabitých. Tady to Festival of Light vezmu taky, protože se hodí. A jedeme domů. Teďka vyrostl i ten rift, to znamená, že já tam teoreticky můžu jít ještě zpátky pro... Oko si nechám. Já se mi to minule utopilo. Máme jaro. Nádhera, píše to krásně. Jste s rollbackem, ale budíš, no. Jako mohl jsem to udělat na poprvé, bylo by to více jako... Větší chlouba. Budem povídat. A mám plný životy. A plný staty. Ta koruna toho Dirklopse je fakt OP, jako to je pecka. A na podzim potom, až bude podzim, tak můžeme zabít Bergera. Jinak měl by si, víc co by si měl urobit? Kontaktovat toho Citrana, co ti komentoval to jedno video dva roky dozadu. Ha. Jasně no. Kápu inside joke. Dobrá, ale zkusíme první zajít ještě, já jsem si nevzal ten pickaxe sebou, co? Pickaxe jsem si nevzal sebou, takže já tam nemůžu jít vykopat ty šutry. Ta se lekl.
Veme má hrklo teďka. Ježiši Maria. No má ve mně hrklo. Fuj. Tam co to bylo? Teďka lekl. Jo, ty kameny jsou vybrané tady, že? Jo. Takže za pár dní tam zase zajdem. Bych potřeboval něco left behind. Tohle můžu nechat left behind. Akorát, že do toho nejde skočit přes bífala. Tak. A ta představa, že by mě schodil během toho fajtu. Ježiši Maria. Mě to udělalo špatně, jak jsem to představil. Děsivá představa. Ale dobrý. Helma přežila úplně v 100%. Jediné, co utrpělo, je trošku bífalo, ale tak ten se taky vyhýluje, takže žádný permanentní damage jsme nedostali. Ani jsem na to vlastně nevyužil žádnou ze zbraní, jenom trošku fire stavky, což je vlastně free. Mám tady 7x pure brilliance. Takže můžeme udělat ten... ten kit. Teďka kam dát ten pure brilliance? Já mám redstone tady, ale... Teď to bych chtělo dát do své bednej. To může být potenciálně hodně. Tady je prázdná bedna, tak to dáme sem. Jen se trošku obávám, jestli mi Lunar Hail nebude zabít bífala. Protože on je jako silnej. Já nevím, jestli oni to nějak upravovali nebo ne. Tak, teď potřebuji, aby se mi spadl Bright Shade, no. Teď je zrovna Lunar Hail. OK. Ne, to nepomáhá. Vánoční stromek? Díky bohu za Vánoce. Dobrý, vánoční stromek mě chrání. Strašně silný ten. Ani tohle nepomůže, no. Tak, tohle musíme přečkat, no. Tak, a je konec. Ani ne pár minut. Ani ne pár minut to netrvalo. Já se ještě vysvím pod stromkem, protože teoreticky může být dárek. Jsme se pod stromkem. Oko nikde nemám, že? Já mám. Mám dost. On je moc hladový na to, aby spal. Já mu dám, ty.
Velký dárek, prosím. Velký dárek, nice. Ten flut. Kolečka. To kolečka nejsou úplně zlý, ale... Mohlo to být lepší teda. To si beru osobně. Mi toho neduhasl prostě. No nic. A tady s tímhletím závěrem se s váma loučím. Já děkuji, že jste stavili za dnešní stream. Já bych to vždycky rád držel kolem těch 2 hodin.